Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem to chtěl stihnout zavčasu. Co to děláš? Tak vždycky to říkáme pozdě, tak jsem chtěl zkusit dobrou reakci. Ty dva ještě nepozdravili. Čego? Já čekal, že uděláš ten úvod a pak řeknem čego. Robin nám to úplně rozbil. Každopádně, já vás ještě jednou vítám tady u toho videa. A jsme u dalšího golfu. Jak tak vidíte, tak je tady Robin. Je tady soused a je tady Kája. Už všichni Ego. Pozdravili. Ano, děkujeme. Ego. A Robin to úplně zabil. A tentokrát, co se ty děje? Já jsem to spustil, mluv dál. Už mi to pustil. Já jsem vám to chtěl ukázat. Tentokrát poprvé, úplně poprvé, budeme hrát v týmech. A nevím, kdo s kým hraje. Já hraju s Kájou, ty hraje se sousedem. A prosím, to tak už to víte. Tak jdeme na to. A tentokrát to vybíral Robin. Já tak trochu se bojím, že budu cheatovat, protože říkal, že budu cheatovat. Tady se každá jamka dá nějak vokcat, jo? Vy střílíte všichni rovně? Ne. Ne, nestřílíme rovně všichni. Ne, mohl jsem jít na dva. Prčic. Já jsem si možná střílil rovně měl. Tak na tři. Tadá. Do prčic. Počkej, kde? Robin? Kde? To našel. Já to našel hned při spectateu, ale do prčic vychytal tu rychlost. Počkej, kam skáčete? Vy skáčete takhle blbě. Kájo, ty jdi rovně, vole, takhle se tady s tím budem drbat. Dobře. Do prčic. Dobrý, pokračuj, Robine, pokračuj. Nerestartujem to? Ne. Ne. Ach jo. Ono, když to dáš rovně, tak je to rychlejší asi, no. Super, máme skvělý skore, Kájo, skvělý jako. Pomastický, Že ono se to nějak takhle jako sčítá, jo. Moc tomu nerozumím. Pochopil jste někdo ten bodový systém? Co zjistíme? O, kluci, já jsem někde... Ne, já to přelít! Na dva? Kubo? Taky na dva. Ty jsi to zase někde čítl, že? Ale já nevím, jak jsem se to dostal. Podle mě... Já jsem zaletěl někam prostě úplně do díry a ono mi to portlo někam. Kájo, dobrý. A já už jsem tam byl. Ale to bylo úplně jinam. Hej, jak to, že máte jedna? Nevím. Co je tady? Ho, no. Tam já tam prosím. No, dík, já byl krásně naštýmovaný. Ne. Já jsem vypadl úplně kamen. Ne, malá. Já nevím, jestli ten prostředek jako chci trefit nebo nechci. Trefil jsem. Jeď. Sakra. Co to je za mapu? Kájo, snaž se, jo? Jsou úplně někde jinde než já bych prostě. Se snažil. Já jsem furt na začátku. To je nějaká divná úplně mapa. Robine, dík! Proč já? Proč jsme furt jebem? Na tři, aspoň že tak. Ale na tři? Jako, na tři, no. Ty krásu, já na pět. A šest teda. Kájo, ty seš teprve tady? Ne, já jsem byl celou dobu na začátku, jako sorry, jo. Mám to na sedm. Proč mi přijde, že jsme to totálně projeli už ze začátku? Projeli. No prčic! Spadni tam! Robine. Projeli. Správně. Jen tak dál. Ale necháte si. Já chci to bodování pochopit. Jo, to je vždycky nejlepší a nejhorší skóre. Jasný. Rozumím. Hele. No ne. Teď jsem to... Jo. Aha. Jo, rip you score, super, takže to není cesta tohle. Já tam šel za tebou, ale... No, tak to nedělej, vole. Já skoro ale za Robinem skočil taky. Ne, ne! Za to mi tam dojelo, a za to nemůžu. Já nechtěl. Ne.
Ne. To není dobrý tohle. Já se vracím. Dobrý, ale jí dostal. Super. Ale co to dělá se mnou? Já jsem... Napět, jsem... bohužel. Kaj, víš mi. Já to jsem taky, ale... Ale já Kubu vidím na začátku. Ale co máme dělat my dva? Kuba je hodně na začátku a... Ale my jsme s Robinem buklí zase. Jo, no. Já hodou vypadni, nevidím. Máme zase kočku. Ale nemám vybrat jinou mapu. No asi. Ne, kde to jste? No já na ně kouk. Tam jsme kámoši. Tak je potřeba, že to zabije? Ale bych se ne, jo, ale vyběrem jinou mapu, to je nějaká Google. Ne. Kuba, já to tady napálil a dojel jsem krásně. Jo, tak mě to vždycky prostě jako... Kubo, tak pojď k nám to zkusit, tady je fajn. Nechci k nám, co bych chtěl u vás. Tady. Zase mi to zamáčkne prostě. Já čím, to nemá cenu tohle už. Ne, zase. Nedá se nějak jako... Odbuknout. Odbuknout, no. Máte jenom 800. Ne, reset, Erko. A seš tam furt. Nefunguje. Tak jsem chtěl jít jedno ještě zpátky a prd. Hele? Opět, že se započítá sousedovi, sousedoskore a my budeme jo. Mít. Hele, ale nám skončil čas a stejně to nejede. Stejně jsme bouklí. Už teď. Protože Robin rozbil hru? 9 Ajajaj, hele Kubíku, asi má jiný hru jasnou. Kajo, pojď, teď se soustřeď, fakt jako soustřeď se, jo? Dva a půl je málo. Je, pozor, jsou tu! No to si děláš stranu, kam mě to hodilo. Mě by zajímalo, kam to hodilo mě, já jsem někde pod opicí. Zase ta kočka. Pardon, no. Ne, hlavně ne do barelu, hlavně ne do barelu. Kájo, já to mám na 4. To by mohlo být dobrý. Rovný 3. Já když se trefím, tak to mám na 3. Já zase k opici. Ale kluci, viděli jste opici? Viděl, ale až u tebe. Jseš pod ní. To byla tam? Kájo, takhle to děláme dobře, už útočíme. Tak to půjde. Jo, co ty děláš, hej? Já jsem chtěl najít zkratku a vždycky mi to trefí kopici prostě. Tak asi to bude možná jenom chyták na vejry. Asi. Kam to vždycky napojíš? Dozadu, do toho terče. A co je tohle za domeček? Tudy jsme jeli my. Bacha na ten barel. Já vůbec mě to vůbec neukazuje, jak jako poletím. No, protože jsi zase buglejíš. Aha. Barel ne. Kolik jste dal ty sousede? Jel jsi na 5. Tak to je dobrý, já to mám na 3. Ale ten někdo zůstal venku. Ale koukám na to, že jsem mimo díru. Já jsem to teď. Dobrý. Se. Stahujem. No. To dáme, tohle stojete, hele. Ani svaj. Jo. Já zkusím tu levou díru. Ne, moc. Málo. To prčic. Bylo trochu jít. Jo, tak to oko neskoušej, Robin, na tu levou díru. Mám to na 3. Nemůžu říkat jak, ale mám to na 3. Mně se tam líbí za tím velkým ten portál. Já vzal pravou a ryb. Ne, to není ryb. Ono je tam napsáno ryb, ale započítá ti to skóre. Jo, takže já už jsem v cíli. Ano. Na 4. Paráda. Já to asi teď jako to, ale to nevím. Jedi do tý pravý, Kájo. No, tak Kubo, pravá. Nějaký gargoyle. Já to mám. Kubo, pravá. Vem pravou. OK, dobře, děkuji. Já vám vždycky chci ukázat něco na té mapě. Ono to je prostě nachytávka, já jsem se tam podíval volnou kamerou a bylo tam ryb a já to tam střelil a šlo to. Tak tohle nepůjde.
Ne, já dám malou. Aha. Jo, dobrý, no. Já to budu mít na dva, jo? Přišel se podívat, kočka. Tak na tři. Ale nevadí. Ty tři jsou dobrý. Au. Stoj. Já jsem to vzal po té čáře vpravo. Ne, jo, aha, vytvíte. Ne, já to přestřeluju. No, kočka přišla. No, pěkný, čau. No. Teď si myslím, že všichni na hru koukají, tak uvidí kočičky. Asi jo. Moc. Já už musím jít. Pěkně, pěkně. Kde to byl? Myslím si, že Kája. Ne, mi vyhodila. Děti se tam nevejdete, kucí. Hej! Co to je? Ne. Zase? Kajo, vystrkuje a vyhrajem to. Když ho budeš vystrkal, on jim dojde čas. Dojedem, že mě taky. Fakt, dělej, strkej, ne! Ne, to už nestihneš. To už nestihneš. Vypočí, ale ono by kde se musel přidat to nejlepší skoro. No jasně, já to měl na tři, že jo. No. Ty ne, já jsem to ještě. Kaj, já tam skočím, a teď. A na sebe. Já už ne. No krásný. Ty vole, to dáme ještě. To dáme. Ne, nemluv prostě. Teď budu jít na sebe. Já vidím, kam ty trubky vedou, ale mě tam nevystačí kamera. Kajo. Do který jsi jel? Prostředek. A? Jsem někde u souseda na mapě. A nedoporučuju to asi jet. Dobře, já jsem jel jinou, nebudu říkat zatím jakou. Hole in one! Ještě, že jsem to udržel v tajnosti. Koukni se, kde jsem. Já bych ti to napsal na Messengeru, a ono už je to jedno, když máme jednička, tak lepší už tobě nemůže, že jo? Ano. No, ještě no. Dobrý, zase jsme stáli o tři, pěkně. To jsou se dobře, ale... Sedm. Málo? Nevadí. On to spadne. Dobrý. Dobrý. Když jste mi tady trochu rozčilou, to dobře. Jinak byla to ta trubka úplně vlevo. Dávil prostě. Počkej! Já nevím, já tomu nerozumím. Ono to dělá ještě nějaký průměr. Tak to se snaž, Kájo, ty vole. Já to vždycky pak už zlomím. Jep. Kluci, musíte zpátky do té hrubky, kdyby náhodou jste byli ještě na startu? Je to ne, super. Já jsem to skoro dal na hole in one. Jo, takže ta hrubka dělá úplný hovnaku, co si chtěl říct. Děkuju. Jseš moc hodnej. Hej. Já jsem se trefil, ale mi to nezapočítal. Co ne, nacvakáš, kdyby na takové daleko tam ty. Nacvakujem, teď letím až do košíku. Jo, ono. Na tři. Není. Je. Tak já jsem tam poprvý, nebo na druhou ráno. Jsem tam spát normálně v pohodě. Ale nezapočítal mi to. Ha, Paťo. Kájo, pěkně. Ty už jaký? Já jsem to možná najeden, dělal jsem se nevšim toho druhého, ne? Já jsem si toho jako všim, nevzal jsem ho. Já ho netrefil. To bokom ledíš. No počkej, ono ho to, no. Nedal. Přijď trefit ten druhý. A je to dobrý hrubě, ne? Jo, jak se tak líbí. Je moc najeden, ho přijím. To se vysko s tou trubku za tebou. Ne, ty za sebou neskoušej, prosím. Já vám to zase netrfil. Trefil. Jo. Ale letí moc vysoko. Ještě jmenu? Jak jsi našel to, prosím tě, tyhle mapy robili? Vůbec nevím.
No, to je ono, se přijde, to je ono, to je ono. A dobrý, to přestřelí. Ne. Nepřestřelí. Já jo, myslím si, že jsme zpátky ve hře. Já si myslím. To víš. To co víš. Jsi tam vůbec u toho? Jo, jsem. Pěkně, no, ale co tady jako mám dělat? Mě se tam zrovna jako do toho nechce, ale do toho zkusit. Tady jsou nějaký hebky, já to vidím, ale nevidím kudy kam. Já vždycky jenom prostě málo prdím na to, prostě pojď. Ne, stůj. Já jsem zpátky, nejsem. Stůj. Ale to je nějaký portál. Já to vidím, já nemám kameru, ty. Aha. A? Tak tady to nebyla cesta. Ne. What the fuck? Až ty. Já už to asi chápu. Počkej. Co je? Jak to? Já už to asi chápu. Ono tam nejde vletět? Jak to, že mě to zase vrátilo zpátky? Přesně. Hadom. No, my to musíme dát na jeden od tý modrý tý. Dobrý, jsem se nesprávně. Do prčic. To je ten teleport, ne? To je zákařný. Jo, aha. Kájo, prosím tě, nic nedělej. Jo. Aha. Dobře. Sakra, Kája nahnevala. Jsme ztratili zase, ale dobrý. To je jeden, no. Nebo jeden. To stačí. Ty krásy. OK, černý díře nevěřím ani k tělu. Já jsem to mnoha chtěl jít zkoušet, daj zkoušet. Neskoušej to. Jo. Dobře. Jsme to mohli říct dřív. A sousede, pojď za mnou. Kdeže jsi? Já si to mám na dva, Kájo. Já jsem se zasek. Ne! Kájo? Mě to srazilo. Za něma. Ne, Kájo, rovně. Tak. A teď je to tak na necelý dva. Jako co, dva dílky? No jasně, necelý. To bylo vůbec hezký. Mě se tam nahoře zaseklo. Kluci. Plává je určitě Florbinovská. Hele, jsi se tento nedá? Ty vod těsně. Dobře, jsi ještě na máš. To máš šest, to je tárik. Jak to si vystřílá ty soused? Krásný. Krásný. Já nahoře dávám malý. Je to ten, co tím vyhodilo úplně. Jo, tak tohle je dobrý. No? Mhm. To je nějaká kamoška, nebo co to za mě? Krčic. Aha, ne. Je vidíš, že jsme jeden tým. Ne. To je... Pardon. Díky sousedé, děkuju. Kájo, bacha. Dobrý. Děkuji. To bylo málo. Na čtyři. Sousedé, vypadni. Moc přelí. Kájo, pojď. Tak jdeme teď. Teď to dáme. Ale oni mají hodně, Kájo. Soustřed se pěkně, vypočítej si to. Úhel, rozumíš? Tak. Já nevidím nahoru, víte, nejhorší. Tohle je jako hodně zákazní soustřed. Ajajajaj. Bych věděl aspoň nahoru. Málo. Měř tak o jednu tu dlažbu vedle sebe, jako do prostřed. To bude tak akorát. No, ne, menší a bylo to. Můžeš proletět k tomu ze spoda. Jako vlní se to tam, vědně. A nemyslím si, že to něco průchozí. Teda. Dobrý, hele, máte na stejno ty šťouchy, soused má jeden navíc, to nevadí. Ne, nefunguje, budu let klimaškou. A teď jsi úplně na hovno, teď musíš zase šťouchnout. Co pálvičky?
Zatím tak necháme panovičky. Zatím jsou panovičky, se podívej. A jo. Kronky panovičky. Tak Kájo, a pojď, to je tvoje chvíle. Co se dá? Tam jsem tě nemohl najít, víš. Jo, ne. To je plpec. Tak to nevím, jak jsme na tom dyslili. Tomu se nevím, jestli se tohle pohledá. No, tohle asi ne. To má 18 kol. Na 6. Ty girls, OK. Tohle máme jako vždy. Já, Kudě. Jo, na jedna. What the fuck? Ještě mi řekni, že se ti to povedlo porad. Sousedé? Prostředkem. Kajo, já bych ti poradil, ale nevím, já tě nemůžu spektátovat. Kubo? No? Střel to do toho levního růžku, tam u tý, na jo. Kraji hned. Ano, přesně. Jo, přesně tam viděl stal. Kam to střel, Kubo? To je no? No, tak trošku víc doprava, Kajo. Ne, nechci to. Jo, víc doprava, víc na tu židli, musíš. No, vidíš, pěkně. Ještě je nějaký pták? To jak jako tohle? To nevím. Já si myslím, že Robin koukal někam na cheaty. Ne, já jsem tam chtěl projet, že jo, a ono mi to započítalo bod. Tohle je drtivá porážka, ne? No to jako jo, to prostě musím trefit. To je buď aha. No, ty kladiva jsou nebezpečný. Bohužel. To neuděláš tohle. Tam bude zase nějaký cheat někde, ty vole. Bude, no. Jo, to kde? A nebo si... Jo, hele, já tam vidím, že tam vede od někde nějaká trubka. Já to proletím. Cože? To je nějaká trubka. Ty vole, ale nevidím díru. Něco zkusím, ne? Ale já jen tupky nejsem. No proč nic? No, tak to se mi nepovedlo. Tak dík. Červené. Tebe palice. Jasně, a ty jsme ale úplně nahraný, asi všichni tady. Asi jo, no. Ne, stůj. Tak to bylo jenom stín. Ne, můžeme to zase dát dolů. Tak tady vůbec ne, fakt vůbec jako. No, to jsme úplně jasně všichni, ale někde tam cheat bait musí. Hlavně mi jak naberou ty bočníky, tak už to tady 5 minut pinká jsem tam, ty vole. Ne. To je velká zhrada, ale to je jako hnusná hlapa. No, tohle je. To jo. To hodně hnusný teda. Hlavně došel čas, no. A vůbec nevím, kudy bylo to řešení, ale vůbec. Teď se mu možná zahlíd, ty vole. No, nevadí. Než jsem si jistý. OK, co tady? Tak jedička to není. No. Proč to vždycky málo? Já jsem to vůmelem napálil na chvíně. Jo, on je tu vůka. Jo, Kájo, já jdu za tebou. Je to v cejku. Tyjo, to asi, jak po to střelím až tam. A já jsem chtěl trefit se do studničky. Já jsem chtěl taky, no. Sousedé! Ne! Čuj! Takový malý kousek. Takže mi to nenabere. To prkínka dubovýho. Kubíku na naše. Se nemo. 7. Ty krásný, tak já jdu standardní cestu, já to chtěl cheatnout, až jsem se z toho rovnit. Jasný. Kájo,
jsme po... Robíku, to je ono. Pokračuj. Pokračuj, tak je to Hončo. Úplně krásně ti to jde. No, to ještě není jako všechno. No, teď je ne. Tady trefíš díru a máš konec. Dobrý, ale já to má na sebe. Robin se trefí asi. Ne. Ještě víme, tak škoda. Jo. Těsně. Pardon, Kájo. Pohodě, lidi. Hele, to ale jsme na stejný. Ale jako. Jsme absolutně stejný. OK. Vidím cheat. To tak nedám. Toho nejdu. Co je tohle zase? Tak jo. Dobře. Ne moc! Všichni. Protože ten vrací je strašná, jo. Ne. Ne. Já jsem se cinknul nahoře prostě. Já už vím, kolik musím dát. Teď je to přesně takhle. A to bude ono. Jo, kdyby mě soused netrefil, vole. Já ještě nevyjel. Jako takovýhle mapy. Jo, jsem tam, 3. Hezky. Já pět. Kubíku, kousek před plným. Ne, kousek, Kájo, kousek před třetí. Kousíček, fakt jako třeba 2 mm před třetí. Soused ale skočil až o jednu dál, víš, já neskákám. Aha, no tak Kájo, kousíček před třetí, kousíček. Před koncem třetí. Před koncem třetí čáry, jakoby, nebo třetího toho pole. No, to je ono a trošku víc doleva to mělo být. Ty vole. Úplně stejně, no. Jen tak dál, skvělá práce. Jde ti to. Ideální. A šifík právě dal odběr. Máš 20 vteřin, tak. Máš 20 vteřin. Jdeme. Ale chci být doleva a je to. To je on, co takhle krásně doleva. Ne, Kájo, ty nevíš, kde je rovně, ty vole, ty už. Máš 10 vteřin, dělej, natáhni a vystřel. Dělej. A kdyby si dal kousek před plným, tak to dáš na jednu dobrou. Pozdě. Nedáš to na jednu zase, dobrou, radši. Dáš, já to dal na jednu dobrou, Kájo. Ne. A ty to mířím rovně. Děkujeme, Kájo. Ty děkujeme. Míříš úplně někam, jenom. Ne, míří dobře. Ty vole, no. Tak a teď se soustřeď, Kájo, ale. Ne, míří skvěle. Já si posadnu a bude to rychle. Kdo trefí toho, perníčka? Vůbec nevím, co mám dělat. Hlásím, Kájo, že jsem jel do tý vpravo a není to ona. Hlásím prostředek a není to taky. Takže tam bylo. Jsi ty? Je tě vidět ta Jemka odsaď. What the f? Jo, už to vidím. Jak bych mě přeladěl, tak jsem tam dvakrát. Žina. To prč pic. Seká. Co se mi to děje, kam jsem se to dostal? Já to přeletěl taky. Na pět. A já jsem úplně v prdce, takže já nevypadl správně. Ne, moc. Kájo, kde seš? Počkej, no, jdi do tý vlevo. A pomaličku do ní vleť, do tý vlevo. A kdeže vybral tuhle mapu? Já? Se nám se někdo tak. Chtěl pomstit, ne, trošku. A teď to je ono, no a Kájo krásně na jeden, úplně dozadu, je tam Dulek. Já jsem hotový. Trefíš. Nehrajte jako, ale tohle fakt. Jeď, pěkně, to je tak 2,5, ani ne. 2 možná. Musíš tady nám trošku. To je ono, Kájo, to je ne. Ono. Ne. Ono, že to vystrčil. On mi schodil. Soused do tebe strčil. Ne, já ne. Kájo do mě strčil. Aha. Je to z tomu ta hlava, tyhle, to je hrozný. Kdyby mi tam někdo netrčil, tak jsem tam. Tak šupka, máš 12 vteřin jako. Jsem tam, Kubo, na 7. Kájo, 8 vteřin. Dělej. Jinak to projedem. 3, 2, 1.
No. Ne v kontýně. Ale on tam je hrozně dlouho na tom místě, hrozně dlouho tam byl. Vůbec vám to nepřejmu, je to strašně, strašně. Já se omlouvám. Ale dobrá práce. Jo, krásný. Ale bacha, to jde na jedna, jo. No. Tohle jde na jedna. To je nějaká zrada. Jako. Tak tady to asi nikdo neskazíme. Osná. Aha, jsi měl 3%, jo? Jo. Tak. Kájo. No, tak to je nádhera. Tak tohle bylo úžasné, to byla první týmová hra. Kde se to prostě vyplatí hrát jako dobře, že? Ne, no, to jo. Jsme měli ten krásný comeback. Harbin vůbec nečítoval, vůbec nečítoval. Každopádně to je pro tohle video všechno. Jo, moc krát děkujeme a doufám, že se uvidíme příště. Čus. Čau. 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 Tak chlapci, a já končím.